rychlý. Čemu máme ty zrcátka? No. Čokoldové. Ha, tajné. No nic, nemám čas, hoši, jedu. To nejede, nebo co? Tak tohle potěší. Members be advised, a street racer has just been reported eastbound past Diamond Park, requesting you to head up. Any more details on that call? Suspect is in a silver BMW. Yeah, I'll head up that way. I'm in the area. Right ahead, that speeding vehicle. And, this guy's not slowing down. Yeah, that's confirmed. He's not stopping. Code 3. Chlapi, nechte ho, ty vole. Registračku má a já jsem se posramal. Tatra nedala schodit.
pohodu. Polák zase. To je humus! Jo. Já to nechápu, jak ti lidi tady můžou žít. To je všechno. To jsou svině. Takhle to opraví na f***a. Ty pičo. Zlatí silničáři u nás, ty půl roku zavřeno, ale aspoň je to opravené do Ježiši. To jsou mamrti. To jsou čáci. Není možné. Tak to chceš.